cult set up in the Howling Cave. They're trapping wolves and getting them prepped to be judges. Gotta be well equipped for that. I say we go take what they got. Thanks for pitching in at the jail. Okay. Máme další stežku. Čas závislaci, závislačky, vítám se dalšího videa z HK5 a blížíme se k tomu outpostu, který jsem říkal, že budem chtít udělat, takže MP40, mega top zbraň, doporučuji v této hře. Jsem nečekal, že tuto zbraň vůbec budu mít a jakož se mi líbila skoro každý hře, kterou jsem naposledy hrával, tak tohle není ani žádnou jinou odezvou pro mě. Biky, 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 life, sneaky, biky, biky, life, on vůbec nic netuší. O bože můj. Pojď do něj, po píčis, do něj, šer ho. Nice, pěkně. Hodnej. Pet, pojď. Pozladíme tě. Odná kočička. Pojď to, milá kočička. Tak. Učíme si tady auto. Tady byl ještě jeden úkol někde. Jo, tamhle. Se trošku teda skouknem. Nebo rychle sfouknem. There are stories about a group of cougars that take people to Raptor Peak. Word is, you're supposed to meet them at the lookout tower. Tady máme Overwatch. Stežku, hej. Nebo ty stežky bych chtěl dodělat na streamu asi nejbližším. Je příšerný. Je příšerná hudba a příšerný auto. Se tak. Rozumím tomu, proč to auto nechci. Nějaký divný věci se v něm děly. No i zblížím se k tomu autobusu, který nás zajímá. Outpost night, outpost viděn. To znamená, vezmu si oblíbenou pistoli, z toho zdáváme nejčastější headshoty. Týpek vůbec netuší, co se děje. Vůbec netuší, co se děje. Bum, hlava! To je další hlava. Jak já jsem mohl vědět, že to bude na tu MP40 akorát tady? Žádný hraní nebude. Ne, sorry, moje kočičko. Stávej, jdem na ně. Roztrháme je, uděláme si tady z nich kuřátka a koláčky. To pak. Nevím proč, ale líbí se mi, když tady týpek dostane to ti gribe, co jsem dostal za damage. A odkud jsem to dostal? Tak jo, brachové. Teď je to osobní. Teď už je to osobní. Žádný takový. Žádný takový. Ty
jebe, ne? Takhle nablízko, co to je za prasácký play? Kamo, halo, on je nesmrtelný. On je nesmrtelný. A já na HPčka. Pruser. Pruser alert. A můj píč je zraněnej. Ne! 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 What the fuck? Pojď sem! Hajzle, jeden! Počera, že ještě jsem ti nenapálil větší, vole. Savině za tohle. Schoř to, spal to, rozbij to. Ale mě fakt nasralo. Jsem hodně nasranej, kámo. Jo, ona bude chtít určitě s něčím hned pomoct, to mi je úplně jasný. Jako kdybych tohle v životě neviděl a neznal a jo. Vždycky každý prostě potřebuje největší pomoc ode mě, takže. Hej. Jdem si tady prvnicat. Some of the old machinery got damaged in a fight with the cult, but if you can fix it, you can stop the water and grapple down to it. Jasně. A víte, o co jsem přišel? O parťáka. Parťáka. A to... To je smutný. Ale Boomer... Ten prostě a jednoduše... Je můj druhý nejlepší. Tak jo, čau, čau, kamarádko. Appreciate all your help getting my marina back, but honey, I got a problem. Those Peggy shipbirds stole my tulip. She's the nimblest goddamn helicopter this side of Montana, and I'll be goddamned if those fuck trumpets are gonna take her from me. I won that bird in my divorce fair and square. The walking erectile dysfunction who took her painted her that awful shade of Peggy mayonnaise, so the only way you'll be able to find her is to ID the pilot. Should be easy to spot him. The only other birds around the area are flown by women. We all used to fly together on weekends, but that friendship went tits up after those thunder cunts joined Eden's Gate. So I got no problem if you accidentally shoot them in their disloyal faces. How about it, honey? You help me, and Tulip and I'll show up wherever and whenever you need us. Takže musíme najít nějaký tulipána. Jo, dobrý název pro helikoptéru. To jsem nikdy nevěděl, že by se někdo mohl jmenovat takhle, ale hej. Hej, takže ona prakticky vůbec neví, kde ten tulipán, nebo tady helikoptéra je. A je to na třech místech. Jako kdybych to nikdy věděl, že se toto prostě... Stane. Na čtyřech. Na třech. Ne na třech. Dobroš. Já se teda spavnu Helenu a půjdem na ten outpost. Protože... Můžu. Jako kare je dobrá, ale na takovýhle výlety je lepší helikoptéra, věřte mi. Věřte mi, proč to říkám. Protože helikoptéru se dostanete velice rychle, celkem všude a snadno. Tak se jdem na to podívat. Máme dokonce i to flyovat z vrchu, protože to jináč prej nejde. OK. Sečnu si to na rakety, ať je zábava. Ať je tady větší sranda. A blížíme se k prvnímu outpostu jménem Fire Towers, neboli
Hořící věž. Tak myslím, že se už k nám nebude chtít otáčet. A když jo, tak ho zabiju. Ha, je to easy. Logika. Nesmí za ním sedět nějaký jajzl, je mi to jasný. Nebo trabuj. Protože tady ten tulipán bohužel není, no tak budu muset jinam, no. Jaj, to je oblítávání celý mapy kvůli jednomu helikoptéře. To je smutný. Ne, že ne. Litr se mi za refill raket nechce dávat, co rač, to jako zase tak bohatý nejsem. Se rač přiletím a trochu to tam pokropím tím miniganem. A ta letecká mise, jako vždycky, jako ve FK je prostě byla letecká mise celkem často. A je ty autobusy by dneska, nebo určitě v nějakém díle určitě chtěl stihnout, takže... To bylo ono, zničit toho, tohohle retarda, aha. No už na to teda moc helikoptéru nemám teda. To je teda docela záhul. Ale vy máte rádi, když prostě ubírám v helikoptéře, určitě. Tam musím letět přesně 2000 metrů v helikoptéře a zastřelit dalšího pilota. To je normální. Já myslím, že hledám helikoptéru, ale zatím si připadám, že spíš zabijím piloty. Asi je to jeden z těch plánů. Když nebudem piloty, nemůžou řídit helikoptéru. Dát be smart. Jestli takhle to myslela ta holka. Ona je dost chytrá. To co jenom ne, že nebudem bylo. Problém je, že tato helikoptéra daleko nedoletí brzo. A tady je další outpost. Kámo, kolik jsem těch outpostů už ne... Jo, počkej, tato outpost už mám označený vlastně. To by jsme mohli rovnou hned vzít. Ne, že ne? Třeba ty outposty všechny vybrat. Ale zároveň si udělat všechny úkoly a pak se vrhnout na hlavní dějovou linku Fate Seedový, takže uvidíme. Ne, prosím, nestřívejte do mě, děkuju. Helikoptéra na tom už jako není, na tak dobrý úrovni. To je nějaká lokace. To fakt nenápadný, houkající vrtulník za mnou. A
A nenápadnej helikoptéra, keď přistátáme do toho outsideu. Nenápadný houkání, jak říkám. Podle mě je to tam ta helikoptéra. Tulipáne, tulipáne, já si už jdu pro tebe. Tulipán, tulipán a náš pilot. Pilot řidič letadla. No jo, no jo. Takže vkilnu pilota a pak budu moc řešit vrtulník, to je... Ozbrojenec dole. Další dole. To bylo všechno? No jo. A je můj tulipánek, a je můj. Rozhodně si můžeš dokázat udělat pěknou paseku, to jsem mega rád, že takovou věc slyším. Hej. Tak to vyzkoušíme. Je, on padá dolů helikoptéra. Tak to je smutný, no. Na pár rán. Tam jsou asi z Hispánie, totiž z britských dobrých nejlepších letadlech jménem Spitfire. Okay. Dobrý, o jedno vrtulníka mí, aby mě pronásledoval náhodou. Musíte být přece jenom přesvědčiví, abyste věděli, že se vás bude pronásledovat, nebo ne. Tak, return. Samozřejmě vracím se. Přestili si všechny hele hory. Tohle je letoun Hispania, prostě chápeš to? Nic lepšího tam nemůžeš, prostě to je bojový vrtulník, který rozřízne každýho. Pod lepší než ten můj plečkoun, ale by můj plečkoun měl zase raketomet. Ale neměl Hispania. No ano, záděl. Krásně se blížíme k našim tulipánem domů, takže tulipán tě brzo do tulipánu je domů, neboj, pěkně zakoření, zkusím to teda si pěkně zakořenit. No je dobrá. Teď on to moc jako nevyzerá, že by to možná podle všeho jsem tady odzdělal pár lidí. No. Landing, jasně. Jak říkám, posadím to.
zakořením toho tulipána, jo? Neboj se, nic se nestane, já jsem to sociální letec. Dobré, já jsem říkal, že jsem profesionální letec, a máš to na zemi. Máš ho na zemi, brá. Mám s ním to alkovat, ale ono to nejde, dobrý. You made it just in time for all the fun, and you brought Tulip back in one piece. Now, I always keep my word. So, if you need a pilot who can shoot the dick off a gopher from 50 feet in the air, I'm your gal. You call me, anytime. Except around sunset. Xander likes to do yoga around then, and I like to watch. You ain't lived until you seen that ass and downward facing dog. Anyways, thanks again, hon. I owe ya. Dlužím ti to. Jo, dlužíš mi to. Friendly Skies. Krása. No jo, Fate začíná být nasraná, nasranější, ale... Máme tady další úkoly. Tyjo, tak to je... Outposty tu mám ještě 3 udělat. Dobrá, a mám tady hlavní úkol ještě jeden. A jak jsem říkal, hlavní úkoly bych vynechal zatím, ale určitě se asi půjdu sebrat. Ten je někde tady vevnitř, takže by se tam došel podívat. Bych hlavní úkoly šel sebrat. Můžete pomoct. Bliss is spewing everywhere. It's toxic shit that those Eden's gay bros are shipping everywhere, man. That stuff gets in the river and it's a toxicity tonic. See those bickering containers? They're full of Bliss and the Peggies are shipping them somewhere important. We need to find where and destroy them. My life coach says to break problems into bite-sized pieces. So step one. I know about a Peggy laptop that'll help us track down these containers. Once we find them, we blast them. Jasně, kámo, chápu. Vez, že máš vedle sebe. Si dělám prdel, ale... Tak si nemůže dělat ani prdel, holka? Takže, tady to máme, tím pádem tady máme někde hlavní úkol. Tady to už tady bylo. Tady, Echo Warriors. Potřebujeme tu helikoptéru, která má v sobě... Takže potřebuji tu její helikoptéru, tam má v sobě nějakou naváděcí systém a můžeme zničit tím gas station, neboli ty tankerské tankery, které jsou vyházený, naházený v řece. Což bych nechal na jindy a já bych se pomalu, ale jistě chtěl dostat k těm všem outpostům, což... Nejrychlejší to bude asi autem, to asi nevím. Ale tenhle outpost je pěkně na hobby, tenhle taky, ale tenhle s tím, tam by se mohl, a pak tam musím jet autem, a bože, tady není žádný přístup k žádnému letadlu. Ok, takže, budeme muset... Budu muset se trebnout a jdem dělat ty outposty. Ale koukám, že to asi v tomhle díle nebudu stíhat, takže... Doufám, že se vám Fáka 5 líbila, tenhle díl. A doufám, že příště se podíváme na zoubek více Fate, protože už se tam pomaličku ta čára reputační dostává. Takže určitě budu rád, když se to prostě stane. A jo,
vidíme se v dalším díle Far Cry 5. Doufám, že se vám Far Cry 5 líbí. Nezapomeňte to ohodnotit lajkem, odběrem a sdílením. A jo, nezapomeňte si podívat i nějaký streamy, který možná dám nějakých stříhačkových her. Čas teda pokud by náváte na Fortnite, ale poslední dobou není, takže spíš stříhačková hra mě bude bavit víc. Takže doufám, že se vám to líbí a jo, uvidíme se příště, zatím, čauka.